A je tady kurník. Ahoj, tak vás vítám dalšího videa. Tentokrát to byly rybářské video, kde jsem se zase sklo, to je jedna věc a taky vlastně jsem se chtěl rozloučit s rybářskou sezónou, přece jenom pak už budou spíš dominovat houby, budou růst a tak dále. Takže jsem si říkal, že bylo fajn se s rybářskou sezónou rozloučit, tak si ukážeme revír, na co chytám a snad teda se podaří i nějaký ty ryby. Tak ukážeme si revír, tady vidíte, že takový menší rybíček, je to takový můj oblíbený rybník, tady takhle si ukážeme celý. Tady ryby nejsou velký, ty kapři jsou tady třeba kolem 45 cm, výjimečně do těch 50, ale spíš míň, ale je to můj oblíbený rybník a říkal jsem si, že by bylo fajn se tady s tím rybníkem pro letošek asi rozloučit. Tak si ukážeme potom montáže a jak jsem říkal, doufám, že i teda nějaký ty ryby. Ukážeme si montáž na plavanou, tady vidíte, že mám vlastně prut, který má 2,7 vlastně metrů, 10 až 45 gramů. A pokud se podíváme na vlasec, tak vlastně používám 20 kmenový vlasec. A splávek mám, který má nějaký 3 až 4 gramy. A pokud se podíváme do spodu, tak je tam takzvaný polotěžkou, jsem to několikrát ukazoval, což je vlastně taková metoda, která už je trošku starší, ale stále se používá, kdy vlastně zátěž těžší jak splávek, takže mám tady olufko, který je těžší jak splávek, pak mám tady vlastně gumový korálek, který slouží jako ochranu uzlíku obratlíku, obratlík, kmenový vlasec mám 18, háček velikosti 110 a chytám vlastně na mraženou kukuřici vlastně z krámu. Už mám vlastně změřenou hloubku i vzdálenost, to znamená, že vzdálenost jsem si naměřil tak, že vlastně jsem nahodil tam, kam chci nahazovat zhruba na tu vzdálenost a vlastně jsem si potom to označil lihovou fixou. Takže teď už vlastně stačí nahodit. Tady trošičku, tak se to zamotalo, dobrý. Tak teď už vlastně stačí akorát nahodit. Nahazuju tady vlastně, jak je ten, jak se tady protejká ten rybník, nebo z toho, jak je ten výpust z toho rybníka horního, doufám, to říkám správně, takže to nahodím zhruba tím směrem. Tak trošku jsem to hodil trochu doleva, ale to nevadí, takže teďka trošku jenom skoriguju. Teď už vlastně stačí jenom vlastně sledovat na cívce značku od vlastně lihový fixy, to znamená, kdy bude černá, že dáme pro dovidliček. A teď už vlastně jenom budu sledovat, kdy tady bude černá značka. Tak černá značka už tady je, tak jenom povolím takhle vlasec. A teď už mi tady vyjel splávek, takže teď už jenom tam přikrmím. To znamená, že používám tady takzvaný, vlastně jsou tak granule, které se používají na výkrm kaprů, to stojí pár korun, takže to tam přihodíme. A teď už vlastně tady ještě přihodím trošičku ty mražené kukuřice, tak tady ještě dáme tu mraženou kukuřici. No a teď už jenom čekat, kdy teda přijde nějaká ta ryba, tak se něco přijde. To prčica je tady, kurník. Tak máme tady konečně rybu. Hned na začátku vypadá to na kapra. Teď jsem připravil druhý prut. Vlastně jsem měl první záběr, který vlastně přišel de facto 30 vteřin, co jsem nahodil plavačku. Takže by to dneska mohlo brát. Teďka jsem připravil druhý prut na zakrmení. Tak je to asi menší kapřík zřejmě, ale jsem určitě za ní rád. Vám, že ho teda vytáhneme. Tak. O, to je malý kapříček takovej, ale určitě jsem za ní hrozně rád, že přišel takhle na začátku. Se to teda ještě vytáhnu. Tak. Tak pojď. O, je tam, dobrý. Tak. Tak ani ho nebudu měřit, má nějakých ani ne 40, bude mít tak třeba 37, 8, dejme tomu, tak nějak. Tak jenom háček vyháknem, vyfotíme si ho. A tak, háček už je venku. Tak počkej, já tě netustím, neboj se. Tak,
Tak ho pustíme, tak. Šup. Tak ukážem si druhý prut na položenou, ten určitě těžší, ten má nějakých 3,6 metrů a má vlastně 50 až 150 gramů. Kmenový vlastně mám 35. Tady vlastně používám takzvanou kaprovou závěsku, sem dávám buď to teda zátěž, který má 50 gramů, nebo tam dávám takzvaný spomp, nebo raketa se tomu říká, do toho se dává krmení, a o tom se ukážeme za chvíli. Kmenový nebo teda návazec mám 26 a háček vlastně mám velikost číslo 6, takže větší háček a vlastně používám vlastně vařenou kukuřici, takže jdem si ukázat, jak vlastně tam dopravu teda návnadu. Tak mám tady takzvanou raketu nebo spompa, ten se takhle otevře a sem dávám tu kukuřici, mám tady teda tu vařenou, anebo tady vlastně ještě dávám, mám takový pelety koupený, takový levnější, krmný, tak ty tam občas taky dám, tak nejdřív dáme třeba ty pelety, dáme tam třeba jednu raketu pelet a potom tam dám ještě nějakou tu kukuřici, ještě třeba dvě rakety. Musím dát něco pryč, dobrý. Vlastně co se týče vzdálenosti, už mám tady vlastně takzvaný duše z jízdního kola, to znamená, že nehazu na stejnou vzdálenost kam chci a tam, kde se mi to líbí, nebo tam kam si nazvat, tak vlastně pak tady dám duše z jízdního kola a když vlastně nahodím, tak to tady to zavadí a vlastně nahazu stále na stejnou vzdálenost, tady nahazu od toho kamenu zhruba a nahazu vlastně tam přede mnou, jak je takovej ten keřík, takže tam zhruba nahazu. Tak, jsem na to správný místě. Takže nahodíme, tak teďka se to zasekne, tak raketa se otevře tím, jak vlastně dopadne o hladinu. Tak už se otevřela a teď už se to vlastně stahuje zpátky. A teď už tam dám nějaký asi dvě rakety vlastně kukuřice. Moc to tady nebere, tak snad se to zlepší. A budu zase čekat, co se teda stane. Takže tady zase dám teda kukuřici a to bude teda, a jdu teda chytat. Tak je tady druhý, který mi málem sebral prut do vody, tak dneska by to mohlo brát dobře. A to mám povolený celkem na viják teda, takže. Tak dobrý druhý teda kapřík se to teda pořádně vzal. Chci tady zkusit zajet do přepášky, nebo do překážky teda samozřejmě, tak jsem zkontroloval jenom, jestli to vůbec nahrává, protože jsem si teďka nebyl jistý, ale dobrý, nahrává to. Tak ještě se ani neukázal. Možná by mu byl trošku větší, ale se ne o moc. To je trošku větší, jak ten první. Vypadá to o něco malinko. No, tak ten vypadá docela slušně teda nad tu plavanou. Ten určitě bude mít tak 45 možná by mohl mít. Nebo přes 40 asi jo. Tak, počkej, tak ještě ne. Tak, dobrý. Tak už je unavený, už si loknu, tak dobrý. No, tady ten je trošku větší. Je sice celkem hubeňour, ale je docela dlouhej, no. Ten je docela pěkný, ten bude mít tak těch 45. To můžeme cvičně změřit. Nebo hubeňour není, ale není tak tlustej, takže. Tak jenom dáme háček. Tak dobrý, háček je venku. Tak se samozřejmě tak cvičně změříme, protože ten je docela dlouhej. No, má nějaký 44, tak pěkný. Takže se vyfotíme a pustíme ho. Tak během chvilky druhý kapřík, vypadá to, že by to dneska mohlo brát, tak uvidíme, no. Snad přijdou i další ryby, tak díky.
Tak máme tady třetí rybu. To je kapr. Tady to nevím, jaký to bude, jestli to je šupináč nebo lisec, teďka nevím. Jestli šupináč, možná, jo, šupináč to je. Tak se na ně pojďme podívat. Tak, ještě ne. Čekat, tak. No, ne tady, tak, čekat. Tak počkej. Tak a už je v podběráku. Tak dobrý. Už takhle. To vypadá to samýho. Jakože to, teď nevím, jestli ten samej nebo není. Co jsem chytil před chvilkou teda. To má zase tady píchlý. Ježišmarja, to je vždycky takhle za tu tlamku. Člověk nechce potrhat, no, zrovna to je takhle. Nechce potrhat úplně tlamku těm kaprům. Tak počkat. Jo, dobrý, už by to mohlo být. Tak háček je venku. Používám háčky bez protihrotu, takže samozřejmě. Takže samozřejmě lehce jdou to, lehce ho vyndat, tak ho pustíme. Tak. Tak mám tady dalšího kapra. Trošku jsem musel dát pozor, aby mě tady nezajel pod ten druhý prut. Tak počkej, trošku táhne, dobrý. Aby mi tady neskřížil pruty. Tak už tady pokusím vytáhnout trošku. Tak počkej, tak už je spryč, takže dobrý. Tak se na ní podíváme snad teda. Jo, to je menší kapříček, ale dobrý, potěšil. Tady ten už, tady toho jsem asi nechytil zatím, tak to je dobře. No takový. Nebo že by to byl zase tam ten dlouhej. Teď nevím, jestli to je jedna sorta. Když tady ten vypadá, že toho jsem asi nechytnul. Počkat, ještě musím to, teď už to snad půjde. Jo, dobrý. Já tady to je menší než předtím, to je nějaký malý kapřík ještě. Vypadá to. Jo, tady ten je menší. Než tam ten. Tam to dělo 45, tady ten má určitě míň, možná k těm 40 bude mít, ale celkem taky hubenej, ale to určitě nevadí. Jsem rád, že berou. Jo, tady máš takhle háček. Tak háček je venku. Tak se ho vyfotíme, tady toho menšího kapříka. Tak díky, jestli jsi tady ukázal a jdem tě pustit. Tak počkej, ještě musím.
se nám to nějak zamotal. Tak dobrý, už je pryč. Tak nechci to nějak zakřiknout, ale zatím to celkem bere, což musím zaklepat. Podařili si vlastně 4 kapři, do toho ještě nějaký záběr se nepoved, tak dneska to naštěstí teda celkem bere. Tak jsem se ještě něco podaří, samozřejmě přišel ještě další kapřík nebo třeba nějaký jiný ryby, jiný druhý určitě by to nevadilo, tak snad něco přijde, zatím teda boduje pouze plavaná, tak uvidíme, jestli jen tu položenou taky něco přijde. Tak máme tady další rybu, tentokrát to bude asi lín, nebo vypadá to něco takového menšího, to bude asi, nevím, jestli to bude kapr, musel být hodně malej. Je to cejn? Tak dobrý, paráda, tak cejn, OK. Tak máme tady menšího cejna velkýho, tak se jenom takový vypustí, tak ho samozřejmě vyháčkujeme, vypustíme ho. Tak má to celkem dost hluboko, takže tady to bez piánu nepůjde. Tak vyháčkování se zadařilo, tak se jenom čekat kamaráde. Tak se jenom ukážeme a na to samozřejmě pustíme. Tak jdeme ho pustit. Tak máme tady pořádného kapra teda, nějakýho asi většího. Ten za to teda vzal pořádně, teď nevím, jestli jsem zamotal do prutu, bohužel. No a trošku asi jo, tak to zkusíme nějak takhle udělat, jo, dobrý. Já jsem zrovna přihazoval teďka tu položenou a zrovna to přišlo, tak snad se podaří vytáhnout. Tak ještě tam je. Teď to bude asi trošičku větší kapřík možná, i zase ne, tak ale vidět, že trošku víc škube. No, tak teď je lisec nějaký. No, bude trošku větší, ne zase moc, ale jo, je trochu větší, no. Tak pojď. Tak ten je docela tlustý, ježiš, tak ten je pěkný teda. No, vida, tak to je docela pěkný kapr tady to už teda. No, výborně, tak to už je pěkný kapřík tady to. To už je pěkný macatej, tady naplavanou už trošičku i dá zabrat teda. No výborně, tak to je pěkný kapr tady to. Tak, už je to skoro venku. Tak počkej, tak. To je akrobat takovej, já ti jenom změřím a hned tě pustím. Tak. Dobrý. Tak tady to si určitě vyfotíme. Jestli teda bude chtít teda a tohle si změříme, no, ten bude mít už celkem dost. To už je velký kapr, tak se ho změříme jen tak cvičně. No pěkný, ten má nějakých už takových 40, 47, 48, tak to je jeden z těch největších kapříků, který jsem tady vytáhnul, protože tady jsou samý prdělové. Tak to je určitě kapr, který určitě velice potěšil, tak se ho vyfotíme a pustíme ho. Možná se divíte, proč mám takhle nezledně píchlý pruty, ale tady opravdu je velice těžký najít vlastně prostor pro vidličky, takže jsem rád, že aspoň nějak tady ty pruty můžu umístit.
Teď už se trošku bere méně, ale jsem určitě rád, že přišel teďka ten celkem velký kapr. Tady vlastně na ty poměry je to určitě, nebo na zdejší poměry je to velký kapr. Tady vlastně v tady tom rybníku jsou tak kapři do 50 cm většinou, to tak, co jsem tady vždycky chytnul, a tady to určitě patří asi k těm největším, no jinak tady vlastně. A tady na tom konkrétně, tady na tom rybníku jsem nechytil větší, někde jinde možná ano, přes těch 50 se třeba povedlo, tady těch 48, 49 je asi takový to maximum, ale uvidíme, ještě nekončíme, ještě tady nějakou hodinku budu, tak třeba se ještě něco povede. Tak máme tady záběr teďka zase naplavanou. Měl jsem nějaký záběr na položenou, ale to bohužel se nevyvedl. Tak doufám, že teďka tady jsem si nezamotal pruty. Tady zkusím víc trošičku, a dobrý, v pohodě. Tak je to lisec, už ho vidím. Tak uvidíme, jestli se mě podaří vytáhnout. A ukážem si ho na podložce. Tak, tam ne, já vím, že chceš do překážek, ale tam tě nepustím. Tak, trošku bojovník. Tak uvidíme, jestli tak, jestli klame, nebo to bude trošku větší kapřík, jako lehce, zase tvrdím, že to bude nějaký velikán, ale třeba kolem těch 45 nebo tak nějak. Tak snad to zdoláme. Jestli to asi nebude tam ten, co jsem vylovil předtím, náhodou, ta 48, uvidíme, když to nevím, tady toto vypadá možná lehce míň, uvidíme ještě. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Tak už si pomalinku loká, tak bychom mohli už vyzvednout. Tak. Tak, jak už by mohl jít. Tak pojď. Tak. Ne, to není on, to je jiný kapr. Pozletý ploutve, ho trochu poznám, a tady toto byl, takže je to trochu větší kapr, ale není to on, není to tamté, co jsme ho chytili předtím, ale pěkný kapřík. Si tak změříme, kolik má. O nějaký 40, 43, 44, tak pěkný, OK. Tak mu dáme háček. Takže pokud už není teda pryč. On už asi pryč ten háček, tak takhle. Jo, tady. Tak háček je pryč, tak si ještě vyfotíme a pustíme ho. Tak další kapřík, dneska už asi sedmý, si dobře počítám, takže to je určitě paráda. No tak. Tak dobrý, super. Tak jsme se dočkali na tu položenou kapra. Nějak to začalo brát. Tak možná, že tady bych zůstal trošku díl, než jsem si původně představoval. Trošku povolíme možná, malinko. A dobrý, už to vypadá OK. Tady ten kapr škube sebou dost. A tady ten prut naštěstí je celkem jakoby těžkej, mám tam větší háček, takže trošku může si
A můžu si dovolit to kapra trochu zdolávat hruběji, pokud tady ty menší, samozřejmě, že to byl nějaký velký, tak by to nešlo, pochopitelně, to by se mi narovnal háček, tak akorát, ale tady ty menší kapříci se takhle dají, tak aby mi tady nezajel doplavaný. Tak uvidíme, co to bude za kapra, až ho vytáhnem. Tady si ho teda vytáhnem samozřejmě. Dovol mi tady, je, že mi tady nezamotal prut. Tak dobrý. Teďka se tady zamotalo tohle. Tak je to nějaký šupináč. No. Tak budem vytáhnout. Tak. Ještě ne, ještě se mu nechce. Tak. Tak dobrý. A je v podběráku. No, tak ten bude mít tak 45, dejme tomu by mohl mít. To dneska to mají všechny ty kapři skoro mimo tlamu teda. Skoro všechny. Tak se ukážeme, ani se měříme si ho, bude mít tak kolik, něco 43 až 45 by mohl mít, dejme tomu nějak tak. No, nějakých kolik, asi 44, no 45, tak dobrý. Tak se ho vyfotíme a pustíme. No, dneska to je dobrý den, si nemůžu stěžovat. Počkej, kamaráde, tak. Tak ho jdeme pustit. Tak. Šup, kamaráde. Tak. Tak je pryč. No tak se blížíme ke konci videa, dnešek se určitě vydařilo, řekl bych, že to je určitě obstojné zakončení rybářské sezóny, kdy se vlastně povedlo 8 kaprů, do toho ještě jeden cejn, uvidíme, jestli se třeba ještě nepovede ještě něco další, ještě tady chvilku jsem, ale za chvilku už půjdu domů, takže určitě tato rybačka se velice vydařila a určitě jsem rád, že jsem sem šel, pěkně jsem si to užil. To se týče houbařiny, samozřejmě teďka bylo celkem sucho, ale věřím tomu, že díky tomu, že ty teploty klesnou, bude vydatně pršet, tak se to zlepší. Díky tomu, že pokud třeba si myslím, že ty teploty potom ještě stoupnou třeba k nějakým 15-20 stupňům, takže si myslím, že potom už budou růst nějaký podzimní houby a začne už ta nefalšovaná vlastně houbařská sezóna. Aspoň teda takhle se domnívám, uvidím, jak to teda bude, takže samozřejmě teďka už budu chodit hlavně na houby. Na rybách jsem ještě párkrát byl, to spíš vydám někdy v zimě, aby samozřejmě i na zimu něco bylo. A to už asi bude pro toto video všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád, pokud se uvidíme příště, teď už teda spíš u té houbařiny a vám teda přeju, ať najdete i nějaký ty houby. Případně pokud chodíte na ryby jako já, tak ať něco chytnete. Tak se mějte, ahoj!